A Burger na rozjetého Petera Janského. Petr Janský 1-0 pro Kladno. Petr Janský odehrána necelá minuta z dnešního utkání a Kladno jde rychle do vedení. Nádherná akce Jiřího Burgera a ještě lepší zakončení Petra Janského. Mas brzdil hru. A ještě předkládal Jiřímu Burgerovi, který skvěle našel Jana Kloze, je to 2-0. Další asistence kladenského kapitána. Broš nabíjí Moučkovi. Moučka až na podruhé a Anul, jak měl co dělat. Až teď může Patrik Machač poslat Petra Tona, Petr Ton, ale skvěle teď Martin Volke. Ton. Machač. Patrik Machač. A ještě Volke. Duma zkoušel zadovku před bránu na Jana Kloze. Prostoru brány Miroslava Hanuljaka. A teď Petr Ton, Patrik Machač, ale ve vyložené šanci tyč. No a další pokus, Petr tenkrát. Obrovskou šanci Patrika Machače. A rychle otočil, zde někdo ležal. No ale teď Gretten. A stihne to. Klos. A Burger. Jeho střela do protipohybu, Volke zůstal stát jen. A teď gol Matěje Pekra, který přeci jen našel spojinku mezi Volkeho betony a využívá tuto přesilovou hru. Kladno vede 3-0. Mezi betony Miroslava Hanuljaka a kladenský brankář však tuto šanci vykryl. A teď pozor na druhou stranu, tam je výborně najetý Petr Janský. Skvělá akce Jakuba Strada a Petr Janský dává druhý gol v dnešním zápase. Kladno vede 4-0. No a to už je motor, který je slušně namazaný. Machač. A má na druhé straně úplně volného Petra Tona. Ten však trefil pouze lapačku Martina Volkeho. 2 minuty Roubí za zásah do nohou. No a Jaroslav Kasík asi s přispěním Martina Micela a jeho teče dostává kotouč do kladenské brány. Hustý využívá přesilovou hru a snižuje na 1-4. Burger. A rozjetý Petr Janský a hat-trick pro Petra Janského. Stejně jako v první třetině solo zakončené mezi Volkeho betony. A házejte čepice, protože to je první hat-trick pro Petra Janského v letošní sezóně. Táček. Ale teď si nerozuměli kladenští hráči a je z toho gol, který dává Jaroslav Moučka. Slovan snižuje na 2-5. Přikryl. A Ton, který dává na 6-2. Krásně našel Petr Ton místo u bližší tyče. A šestý hřebíček do ústecké rakve. Ty tak vedou sérii čtvrtfinále playoff VSM ligy.